Dobré odpoledne, já vás všechny vítám na dalším z cyklu live streamů pořádaných Think Tankem Institut pro politiku a společnost. Dneska se budeme věnovat velmi aktuálnímu tématu s názvem Vzejde z krize Čína jako vítěz nebo jako poražený, což je téma, které zaměstnává, myslím, že analytiky po celém světě, protože na jednu stranu probíhá poměrně znatelná čínská diplomatická ofenzíva, všem na druhou stranu ta ofenzíva vyvolává i určité protiakce, ať už debaty o přesunu například výroby z Číny jinam, nebo nějaké negativní reakce na čínské PR. Na této debatě dnes budeme mít tři panelisty. Prvním z nich je Tomáš Pojar, diplomat, například bývalý velvyslanec v Izraeli, bezpečnostní analytik a v současné době také prorektor pro zahraniční vztahy na Vysoké škole Severoinstitut. Dobrý den, vítám vás. Dobrý den. A dalším hostem bude Lubomír Lízal, předseda představenstva Expo Banky, člen dozorčí rady ČES, bývalý rektor Anglo-American University a také samozřejmě bývalý člen bankovní rady České národní banky. Dobrý den. Dobrý den. A v neposlední řadě Jan Macháček, komentátor a novinář dlouholetý a také předseda správní rady Institutu pro politiku a společnost. Dobrý den i vám. Dobré odpoledne. Mé jméno je Václav Kopecký, já působím mimo jiné jako analytik v Výzkumném centru Asociace pro mezinárodní otázky se zaměřením na Čínu a budu vás tedy dnešní zhruba hodinovou debatou provázet. A možná na úvod poprosím všechny tři pány o krátký úvodní příspěvek zhruba do 5 minut, jak oni by vlastně odpověděli na tu otázku, jestli tedy vzejde z krize Čína jako vítěz nebo jako poražený a třeba proč. Tak můžeme začít panem Pojarem v tom pořadí, jaké jsem uvedl na začátku. Já si spíše myslím, že Čína vzejde jako vítěz, respektive Čína nebude patřit mezi ty nejvíce poražené. Těch na tom seznamu poražených bude pravděpodobně někdo jiný. To samozřejmě neznamená, že Čína nebude mít problémy, má problémy, bude mít problémy, dojde k asi k nejrůznějším změnám těch subdodavatelských a dodavatelských řetězců a Čína to nebude mít tak jednoduché se dostat na další trhy, jak tomu bylo v minulosti, ale zároveň Čína bude konkurenceschopná, je to samo o sobě obrovská říše, obrovská ekonomika a jak jsem říkal, nemyslím si, že by patřila mezi ty poražené nebo mezi ty nejvíce poražené, byť také ona ztratí. To, co si myslím, že bude pokračovat, tak je to ta tendence k větší čínské asertivitě, agresivitě, něco, co nezačalo teď, nebo nevidíme poprvé teď, můžeme to sledovat v posledních letech, respektive od nástupu toho současného čínského vedení. A tento trend si myslím, že bude pokračovat v Číně, bude sílit nacionalismus, bude Čína díky tomu narážet na jiné země v okolí a samozřejmě bude to prohlubovat, si myslím, i ten příkop mezi Čínou a Spojenými státy, nebo obecně mezi Čínou a Západem. Já si myslím, že se dostáváme do nějaké fáze jakési studené války s Čínou, která se bude prohlubovat a bude vidět i na tom ekonomickém kolbišti, ale samozřejmě na tom bezpečnostním, technologickém v zásadě všude možné. Dobře, děkuji moc. Poprosím pana Lízala. Tak ještě jednou dobré odpoledne. Já možná neřeknu odpověď, ale řeknu scénáře, které vidím. Myslím si, že tady je potřeba oddělit dvě věci a to je politická rovina nebo řekněme taková ta vztahová rovina na úrovni států a potom ekonomická. Myslím si, že politicky z toho Čína vyjde určitě nějakým způsobem pošramocená právě proto, že ten problém zůstal nebo ten problém vlastně začal na jejím území a svým způsobem na počátku byla neochota čínských úřadů nějakým způsobem a to sdílet ta data, vyjadřovat se k tomu a přijímat řešení, či na počátku byla taková ta fáze toho, kdy problém se snažili, tak říkají, sprovodit ze světa tím, že se tvářili, že neexistuje. A samozřejmě tím, že se to dostalo z Číny dál do světa, ten koronavirus, tak to samozřejmě potom má dopad na ostatní země. A nikdo asi z těch zemí prostě nezapomene na to, že na počátku bylo tohleto selhání vlastně místních politických elit v Číně, které ten problém bagatelizovaly a nějakým způsobem ho vlastně se snažili zamést pod koberec. To je asi ta politická úroveň. V té ekonomické si myslím, že do jisté míry záleží na okolním světě, jak z toho ta Čína vyjde. Já tam vidím dvě možnosti.
Jednak okolní svět si začal asi už více uvědomovat to, že Čína něco dodává levně, je sice fajn, ale moc to neodpovídá na otázku bezpečnosti dodávek. To znamená, že prvotním impulzem zbytku světa patrně bude nějaké přehodnocení toho, jakým způsobem se dívá svět na svoji vlastní bezpečnost v závislosti na tom, jak moc Čína je důležitý obchodní partner z hlediska toho, že dodává zboží levně. A tady prostě mám ty dva scénáře, které si myslím jdou dost proti sobě, ale záleží to vlastně na tom západě, když to řeknu obecně, na té euroatlantické civilizaci jako takové, protože buď to ta krize, která ekonomická nepochybně teďka nějakým způsobem přijde, můžeme se bavit o tom, jak si bude hodně velká nebo menší, ale bude tam tlak na to, aby tam byly, řekněme, ekonomické zabezpečení. A teďka odkud to můžu získat? Buď to můžu získat levně z Číny, to znamená, postupuju dál v té závislosti, anebo si řeknu, ne, já jsem ochoten akceptovat vyšší cenu, vyšší náklady a budu to částečně řešit vlastně nikoli v offshoringem, ale návratem té výroby a dalších aktivit zpět do těch zemí, které to mají. Takže vlastně tam bude tenhle ten protikladný postoj a do určité míry si myslím, že bude záležet i na náladách tady obyvatelstva. Pokud to obyvatelstvo vlastně bude zasaženo velmi citelně z hlediska hmotného, tak bude preferovat ten okamžitý efekt toho nakoupit levně s tím, že tam vlastně to strategické nebezpečí další větší závislosti na Číně. Nicméně pokud se podaří nějakým způsobem zmenšovat tu první fázi, tak si myslím, že to bezpečnostní uvažování bude mít do určité míry navrch a dojde částečně k návratu výroby zpět do západního světa. Prostě bude tam diverzifikace v tom, aby byly nějaké kapacity v případě, že dojde k problému někdy v budoucnosti. Děkuji. Vy jste v podstatě načrtnul dva scénáře, což je rozhodně vždycky bezpečnější, než se vyjádřit rovnou k jednomu ještě tak z křišťálové koule. Později se k tomu ještě určitě vrátíme a o poslední úvodní slovo bych tedy poprosil Jana Macháčka. Děkuji. Já bych možná na úvod řekl, že to, jak uvažujeme o té úloze Číny v současné době v budoucnu, souvisí také s tím načasováním toho, jak ta epidemie vlastně globálně probíhala, kde teda začala. Víme, že začala v Číně a tam jako první teda začala taky nějakým způsobem opadávat a oslabovat. A Čína je obrovská ekonomika, obrovská země, takže taky jediná země, která měla připravené gigantické výrobní kapacity všech možných ochranných prostředků, roušek, respirátorů a tak dále. Takže to načasování přišlo jak určitým způsobem Číně vhod, protože ona v době, kdy třeba Spojené státy zakázaly lety z Evropy a z Itálie na americké území, tak Čína naopak zásobovala Itálii ochrannými prostředky a tamnější politici děkovali ještě daleko srdečněji než ti čeští. Takže víme, že dosud létají ty obří Antonovy a všechny možné letadla do Německa, do všech možných evropských zemí. Takže jakoby to vypadá, že zatímco Amerika je v tuto chvíli zapouzená, stává se sama o sebe, tak Čína jakoby se stává tou supervelmocí, která pomáhá. Ale ono to možná nakonec vyzní naopak, protože až si to evropské státy v klidu přeberou, až krize začne opadávat, a on si to letko uvědomuje už nyní, tak za prvý všichni pochopí, že to, co se ilustruje jako pomoc, vlastně není vysloveně pomoc, ale je to velice draze nakupovaný materiál, který často teda je nekvalitní nebo má vady, poruchy a tak dále. To je jedna věc. A druhá věc, hodně se čínská diplomacie počíná jako slon v porcelánu, v tom smyslu, že v Číně se dostala ke kormidlu nová generace diplomatů, velice asertivních diplomatů,
čínský velvyslanec v Praze je asi toho představitelem této generace, která skutečně velice nediplomaticky tlačí. A to tak, četl jsem třeba článek na Bloombergu, že dokonce v jednotlivých státech Americké unie, třeba ve státě Minnesota, čínská ambasáda z Washingtonu napsala všem legislativcům toho státu Minnesota, že mají přijmout usnesení o tom, že Čína koronavirovou krizi skvěle zvládla. Ty samé dopisy dostávají na stůl na německém ministerstvu zahraničí a v úřadu kancléřské a tak dále. Takže všechny tyto věci jsou v tom, řekněme, liberálním západním prostředí velice nezvyklé a působí, možná nakonec vyvolají opak, než by si Čína přála. A ještě nakonec bych asi pro ten začátek dodal, že do budoucna se určitě velice změní vnímání toho, co je považováno za strategické, a tam záleží na tom, tedy co si bude který stát vyrábět doma, nebo které soustátí vyrábět doma, když to takhle řeknu, což je samozřejmě v případě Evropské unie důležité zdůraznit. Je pravděpodobné, že svět si uvědomil, že především nejenom v té oblasti těch ochranných prostředků, ale v celém farmaceutickém průmyslu je ta závislost na Číně, nejenom na Číně, ale i na Indii, příliš velká, a že není bude snaha prohlásit část farmaceutického průmyslu za strategické odvětví a více věcí vyrábět doma nebo alespoň v Evropě, což je potom samozřejmě klíčové, jak se Evropa dokáže nebo nedokáže dohodnout na nějaké spolupráci v rámci Evropy. Ještě tedy celkově k tomu, kdo bude vítězem, záleží samozřejmě také na tom vítězem ve smyslu toho, jak rychle se zpamatují ekonomiky, tak čínská ekonomika se, pokud nepřijdou ty další a další vlny, patrně zpamatuje rychleji, protože Evropská unie je velice nesourodý, ještě mladý a nedodělaný organismus a různé státy budou rozvolňovat ty opatření postupně a ta ekonomika se bude zpamatovávat daleko pomaleji než u národních států nebo zaběhlých celků. Ale k tomu se asi ještě dostane. Děkuji. Vy jste tady zmínili celou řadu témat, která se poměrně dobře protínají. Tak já bych jednak vyzval naše diváky na Facebooku, pakliže by je cokoliv z toho, co jsme zmínili, nebo i jakákoliv jiná otázka zajímala, ať nám pošlou dotaz, my ho rádi řečníkům položíme. Já bych navázal na několik věcí, které jste zmínili, protože ono, myslím, že i na začátku, když mluvil pan Pojar, tak tam byl chvilku nějaký drobný technický výpadek. Vy jste hovořil o tom, pane Pojare, že může být v podstatě nová studená válka mezi, jestli to zmínil, myslím, nedávno v podcastu Insider, mezi tím svobodným světem na jedné straně a Čínou, případně nějakými dalšími autoritářskými státy na straně druhé. Mě tam zaujala jedna věc, a to, že vy jste zmínil, že nakonec to může přinést i nějaká pozitiva. Tak vlastně co z vašeho úhlu pohledu jsou ta pozitiva této nové poměrně komplikované bezpečnostní ekonomické situace? No tak ta pozitiva, která jsem měl na mysli v tomhle slova smyslu, tak to byla právě, že budeme mít osud více ve vlastních rukou a nebudeme závislí na dodávkách z druhé strany světa a ještě od civilizace, která je jiná, než je ta naše a potenciálně k nám není přátelská právě ta jako čínská civilizace, takže budeme méně závislí a tedy méně zranitelní. To jsem myslel, že se týká, že jsou ta pozitiva, samozřejmě to může přinést nějaké ekonomické výhody, ale zároveň to přinese ekonomické prostě jako ztráty, podle toho, jak se to bude počítat. Ale myslím, že je zdravé jako být nějakým způsobem do určité míry soběstačný v rámci jednotlivých civilizačních okruhů, ať už ten civilizační okruh je Západ, nebo potom Evropa v tom našem nejbližším
tedy sousedství, a my jakožto malá země nemůžeme být nepochybně plně soběstační, ale jako evropský kontinent může být daleko soběstačnější, než je v danou chvíli, respektive ten západní svět společně s našimi dalšími přáteli. Nakonec ve chvíli, kdy dojde ke skutečné krizi, jak velký krizi, tak je každý ten národní stát závislý primárně sám na sobě a na tom svém nejbližším okolí. A i když ta krize zasáhne ty spřátelené země, tak se každý potom v první řadě stará sám o sebe a je potřeba, aby ty výrobní kapacity a dodavatelský řetězce a kritickou infrastrukturu a všechny možný strategické podniky jsme měli nějakým způsobem být pod kontrolou, ale nesmí se to zároveň přehnat. Tak tam je ta složitá debata toho, co bychom měli kontrolovat, co ne a jakým způsobem kontrolovat. Vždycky jednodušší kontrolovat nebo mít vliv na vlastníka, který nemusí být státní, ale sedí na vašem území nebo u sousedů, prostě vliv na soukromého vlastníka nebo státního vlastníka z druhého konce světa, tak prakticky nemáte a mít nemůžete, zejména bavíme-li se o zemi velikosti České republiky. A myslíte si, že, když na to ještě navážu, že vlastně současná situace s COVID-19 v podstatě třeba urychlí, případně zpřísní nějaká opatření na sledování zahraničních investic v Evropské unii, to je konec konců něco, co už probíhá ve většině států. Myslíte si, že se velmi pravděpodobně teda ještě tento proces přitvrdí a bude na něj kladen větší důraz? Myslím si, že ano. Záleží na tom, do jaké míry a jak se k tomu jednotlivé státy postaví a jaká bude ta konkrétní praxe, ale rozhodně nedojde k většímu rozvolnění, spíše dojde k většímu utužení a bude to mít dopad i na celou debatu ohledně Huawei, a to nejenom s ohledu na tu bezpečnost, jestli vás někdo odposlouchává, ale přesně z pohledu na technologie, ty dodavatelské řetězce, na tu závislost. Takže já jsem doufám v zásadě v to, že si Evropa budou hýčkat své firmy a budou tlačit na své firmy, aby dodávali stejně kvalitní technologie jako ty čínské, ať už je to Nokia, Siemens, Ericsson, kdokoliv další, a že budeme nakupovat taky doma. Mimochodem, že se budeme doma v tom vlastním civilizačním okruhu, kde si zachováme nějakou soutěž, že to je důležitá, nebudeme závislí na monopolech, ale zároveň budeme vybírat u těch domácích nebo domácích subjektů v nejširším slova smyslu, protože ve chvíli, kdy se technologicky spolehneme na čínskou firmu nebo firmu z druhého konce světa, tak na to dřív nebo později doplatíme a v krizi se to vždycky ukáže dvojnásobně. Tak buďme rádi, že tady máme Nokia, Siemens a Ericsson a že mezi sebou můžou soutěžit a chovejme se trochu stejně jako ta Čína, která v životě nepřipustí, aby se do jejich kritické infrastruktury dostal někdo zvenčí. Tak prostě oplácejme Číně tou samou mincí a mysleme dlouhodobě, mysleme na dlouhodobou bezpečnost, ale i na ekonomický růst, bohatství, technologie, protože nakonec zvítězí ten, kdo má pod kontrolou technologie. To Evropskou unii a evropské země čeká poměrně hodně práce, protože pokud se nemýlím, tak například ze 100 nejhodnotnějších startupů v oblasti umělé inteligence pocházejí pouze 2 z Evropy, což je poměrně malé číslo. Děkuji moc. Přesuneme se k panu Lízalovi. Tohle byl, dejme tomu, spíše ten bezpečnostní pohled. Podívejme se na ten ekonomičtější. Vy jste říkal, jak můžou ty hodnototvorné řetězce se přesouvat v závislosti třeba na tom, jak budou vypadat ceny, jak se bude cítit obyvatelstvo v bezpečí a tak dále. Možná i v návaznosti na to, co říkal pan Macháček, myslíte si, že se z té pravděpodobně nadcházející nebo začínající ekonomické krize zpamatuje dříve Čína nebo dříve Evropská unie, nebo jak vůbec modelově tato krize mohla probíhat? Zase chápu, že je to trochu věštění z křišťálové koule, ale jaké třeba vy máte osobně scénáře v hlavě? Tak děkuji. Je to opravdu věštění z křišťálové koule tohleto, protože svým způsobem ještě krize ani pořádně nezačala, ale už se snažíme modelovat, jak dopadne. Já se to pokusím řešit paralelou. Vlastně po krizi v roce 2008, kterou si ještě většina z nás pamatuje, tak se ukázalo, že vlastně byla hluboká, ale relativně rychlá ve Spojených státech. To znamená, že tam došlo velmi rychle k těm opatřením státu, kdy vlastně stát přišel okamžitě s pomocí, nechal trh vyčistit,
Na začátku se zdálo, že to bude drahé, nakonec vlastně Spojené státy jakožto stát na tom dokonce i vydělali z pravidla. Takže to je otázka, to je vlastně ukázka toho, že ta rychlá pomoc vlastně funguje. Druhý moment, který bych tady zmínil, vlastně je z Evropy, a to je Polsko. Polsko jako velká ekonomika, která dobře rostla, vlastně jako jediná s tou krizí prošlo s tím, že pořád měli hospodářský růst, že v tom Polsku nikdy se nedostali do ekonomické kontrakce. A to je vlastně ukázka toho, že pokud ten domácí trh je dostatečně velký a byl rostoucí, tak na ten vnější podnět máte nějakou vnitřní ochrannou bariéru, kterou můžete využít, ten domácí trh. Což mě vede k tomu, že asi ta Čína na to, z toho vyjde docela velmi dobře. Právě protože je to obrovská ekonomika, která je rostoucí. A pokud samozřejmě tamnější vládní elity to nějakým způsobem nepokazí, tak ten potenciál bude mít pořád. A samozřejmě problém pro ní bude, a s tím se budeme se vypořádat, pokles poptávky znější. To si myslím, že je pro Čínu největší riziko, právě s ohledem na to, že to přišlo dříve, než Čína s tím nějakým způsobem kalkulovala. Když se podíváme vlastně na to, jak se vyvíjela čínská ekonomika ve vztahu ke světu, tak vlastně vidíte, že Čína hodně investovala do zahraničí. Ona tam byla snaha vlastně ty obchodní přebytky, které Čína generovala, tak nějakým způsobem přeměnit na investice v zahraničí. V Evropě toho moc nebylo. Tady v Evropě vlastně jsme měli vlastní dluhovou krizi, tak to si jako nikdo moc kupovat nebude. Na druhou stranu hodně investovala v Africe. Prostě šla do těch infrastrukturních projektů v Africe, které jsou dlouhodobé, nákladné, ale v podstatě je to vybudování toho předpolí. Takže si myslím, že ta strategie čínská z tohoto pohledu byla velmi správná. Na neštěstí pro ně, řekněme, ta krize s koronavirem přišla příliš brzo na to, než aby měli tuto svoji strategickou část investic dodělána. Čili proto si myslím, že čínská ekonomika bude trpět dosti poklesem poptávky ze zahraničí. On jeden z argumentů, který se také často uvádí, je třeba možnost nějakého vnitřního ekonomického stimulu, že přece jenom infrastruktura v roce 2008 v Číně byla na poměrně slušné úrovni, ale zároveň díky tomu, že do ní Čína investovala v té době velké množství peněz, tak vlastně zajistila poměrně dosti pracovních příležitostí a rozvoj vnitřní infrastruktury, což je ale něco, co už teďka logicky příliš dělat nemůže, protože ty kapacity už tam takové nejsou. Možná v závislosti na to, jak jste zmiňoval investice do zahraničí, je zajímavé, že loňský rok 2019 z pohledu tedy Evropské unie byl nejnižším, co se týká čínských investic od roku 2013. Tam prostě poměrně velký pokles. Myslíte si, že, a to může být otázka jak na vás, tak třeba i na pana Macháčka, případně na pana Pojara, že Evropa bude zajímavou nákupní destinací pro Čínu v rámci koronavirové krize? No, za určitých podmínek ano. Když se podíváte na to, kam Čína investuje, tak ty vlastně státní nebo polostátní, ty struktury jsou vždycky trošku zamlžené. Oni investují do zejména infrastrukturních projektů. Prostě do projektů, které vám budují tu základnu. A pokud Evropa vlastně na tom bude tak špatně, začne prodávat tyhle ty projekty, tak ano. Jo, bylo to vidět prostě i na těch jejich snahách třeba nakupovat letiště nebo přístavy v Spojených státech. Jo, čili tady je vidět, že šlo o strategické rozhodnutí dlouhodobého typu. V podstatě máme naakumulovaný docela velký kapitál a prostě počkáme si. Mně nevadí, že já nepotřebuji koupit 10 letiště hned. Ale prostě, když to koupím během 20 let, tak už mi to dává smysl. Možná pan Macháček, jestli k tomu chce ještě něco říct, či to je také téma, které sledujete. No, já bych jenom teda na úvod, když jste, myslím, by řekl, že Čína jaksi už roste, tak bych jenom poznamenal, že v tom prvním kvartálu, že to bylo vůbec poprvé, co Čína jako komunistický stát to nějakým relevantním způsobem měří, myslím od roku 87, jestli se nemýlím, tak vlastně poprvé tam došlo vůbec k hospodářskému poklesu.
protože to, že po roce 2008 nedošlo celkově ke globálnímu poklesu nebo byl velice neznatelný, se podařilo jenom díky tomu, že právě Čína vyrovnávala ten propad Evropy a Ameriky, což tentokrát už Čína dělat jako nemohla, ale v tuto chvíli platí, ano, už Čína zase zřejmě roste v dubnu podle všeho, nebo nic nesvědčuje tomu, že by růst neměla. Ale k tomu strategickému, co tady říkal Mirek Klízal, bych jenom řekl, že existuje i jiný názor, je to, řekněme, menšinový nebo takový jako protinázor, který trošku zpochybňuje genialitu těchto strategických, velkých strategických rozhodnutí a investic a do přístavů v Ázii, na Ceylonu, do realitních projektů, celý ten koridor skrz Pakistán a tak dále, desítky letišť na světě. A tento názor říká, že jeden z důvodů, proč se Sovětský svaz hroutil ekonomicky, není jenom ten, že plánované hospodářství nemůže dobře fungovat a kontrola cen nemůže fungovat, to samozřejmě je ten hlavní relevantní faktor, ale šlo i o to, jakým způsobem vlastně vypadala ta sovětská ekonomika geograficky. Tento názor říká, že prostě byla prostě neudržitelně geograficky rozmáchlá, to znamená, že to, jak se Rusové či Sověti snažili investovat prostě na Sibiři a na Dálném východě a na jihu toho svého impérie a tak dále, že to prostě takový investiční rozmach by neutáhli, ani kdyby měli vzorně fungující prostě tržní hospodářství. A že Čína nakupuje tyto zdroje velice draze a že se jí to jednou tento přílišný jaksi strategický rozmach, to, že si koupí půl Afriky a Asie a bude tam financovat do předražených infrastrukturních projektů, které jednou splasknou, tak existuje tento názor, že se to Číně prostě nevyplatí. Samozřejmě musím znovu potrhnout, že to je názor mezi ekonomy a geopolitickými strategy menšinový, ale narazil jsem na něj už vícekrát, bohužel si teď nemůžu spojnout na autora té eseje, která se mi v tomto ohledu nejvíc líbila, ale je to zajímavé pohled na to věc, že ta Čína prostě to možná jaksi přehání. Co se toho screeningu týče, nebo toho hlídání těch zahraničních investic, tak země jako Německo, Francie, hlavně v Evropě, zcela jasně deklarují, že v tomto ohledu chtějí zpřísnit, a protože se očekává, že mnoho důležitých evropských společností i důležitých firm v rámci jednotlivých států bude velmi oslabeno tou krizí, tak by se mohly stát snadným cílem, jak oni říkají Francouzi rádi, hlavně těch predátorů. Němci taky, oni nemyslí jenom čínské firmy, ale myslí bohužel i americké firmy, které nejsou tolik v oblibě ve Francii nebo v Německu, jako jsou třeba stále, si troufám tvrdit, v oblibě v Polsku nebo v Pobaltí nebo do určité míry v České republice. Takže otázka je, kdo by ty oslabené společnosti evropské mohlo koupit. Tak mohl by to být kapitál z Blízkého východu, že, z ropných států, i když ty taky na tom teďka nejsou moc dobře. Mohly by to být stále ještě Američané, kteří vyjdou z té krize jistě o něco silnější než Evropa. Mohou to být právě čínské firmy, ale zde se zdá, že si Evropa bude, nebo ty velké evropské státy, ty důležité strategické firmy hlídat. No, v tomto je zajímavé právě porovnání se situací při té minulé hospodářské krizi, kdy Čína právě nakupovala infrastrukturní, ať už projekty nebo infrastrukturu jako takovou, například rozvodnou síť elektrické energie, především v jižní Evropě, třeba v Portugalsku a Španělsku. A vlastně ty státy později kritizovaly třeba konkrétně Německo za nedostatečnou hospodářskou pomoc, kdy vlastně museli ty státní podniky rozprodat. A samozřejmě v té době Čína byla jedním z mála globálních aktérů, kdo na to měl peníze. Takže z tohoto úhlu pohledu bude určitě zajímavé sledovat, jak se situace bude vyvíjet dál. Možná, pane Lízal, ještě v návaznosti na to, co říkal pan Macháček, jak vy vnímáte tu přílišnou rozkročenost Číny po světě? Předtím jste zmiňoval Afriku, která do jisté míry určitě pomohla čínskému ekonomickému růstu, ale určitě je legitimní argument to, že
těch projektů na celém světě je poměrně velké množství a i čínská ekonomika má svá omezení. Já ten argument moc nekupuju, prostě z důvodu toho, že spíš to omezení bylo dané tím, že tyhle ty projekty se budují dlouho. A tím, že vlastně je to dlouhodobý horizont, tak vždycky prostě počítáte s tím, že něco vyjde, že něco nevyjde. Prostě budujete toto spíš na portfolio bázi ve stylu toho, no, když budu mít prostě něco v Evropě, něco v Americe, něco v Ázii, něco v Africe, tak není pravděpodobné, že všechny čtyři kontinenty by na tom byly úplně, dopadly vždycky špatně, a jedna nebo dvě investice se mi určitě dobře zadaří a ta třetí bude taková průměrná a ta čtvrtá možná to nebude tak dobré. Takže tady spíš vnímám to, že šlo z jejich strany o jednoduchou kalkulaci prostě z dlouhodobém horizontu, to můžete dělat skoro, tak říkajíc, náhodně, protože ty změny budou tak obrovské za 20-30 let, že není tam nějaká rozumná kalkulace. Takže prostě to vám dává tu svobodu toho, že prostě můžete jít kam potřebujete v daný okamžik a pracujete prostě s tou portfoliovou vizí, že ty infrastrukturní projekty zpravidla mají dobrou návratnost, pokud ta oblast se jako taková rozvíjí. A v okamžiku, kdy v podstatě máte tenhle předpoklad, tak vlastně je to jenom sázka na to, který region se bude rozvíjet, a v tom okamžiku je to spíš bezpečná investice, než to, že bude příliš rozkročený. Jiná alternativa vlastně, která bylo investovat doma. Jo, a tady prostě bylo vidět, že investovat doma to můžu vždycky. Ale když mám velké hospodářské přebytky, tak samozřejmě možná si pamatujete tu vyhrocenou debatu o podhodnocené čínské měně a o tom, jak prostě akumuluje obrovské množství zahraničních rezerv. Ale vlastně, když jste se potom dívali na tu debatu, tak ona ta debata probíhala i v okamžiku, kdy Čína měla tu investiční strategii, kdy vlastně jakoby ty čínské rezervy poklesly o třetinu. A pořád byla debata o tom, že prostě se akumulují. Ne, už to už byla ta fáze té investice. Pan Pojar si přál reagovat a jenom upozorním naše diváky na Facebooku, že je možné hlasovat o tom, jestli Čína tedy vzejde z krize jako vítěz nebo jako poražený, tak poprosím o hlasy. Čína, když investovala v těch posledních letech, tak investovala do infrastruktury díky tomu, že každá investice do infrastruktury je zároveň investice politického vlivu. Když investovala do Afriky, tak to bylo zejména kvůli surovinám. Když investovala do Evropy, tak kvůli nějaké návratnosti a kvůli tomu, aby přes všechny ty přístavy se jí jednodušeji vyváželo do Evropy. Ale pravdou je, že v posledních letech zejména toto čínské vedení trošku ty investice přibrzdilo. Nejenom z důvodu korupce, ale taky z důvodu toho, že čínská ekonomika sice rostla jako obdivuhodně, ale rostla méně než předtím. Ten pokles tam toho růstu byl vidět v posledních letech a to čínské vedení chtělo nasměrovat a nasměrovávalo právě spoustu investic do domu, do domácího prostředí, do domácí ekonomiky, a já si myslím, že tohleto částečně bude pokračovat i po té krizi, že i Čína bude čítat ztráty, ani Čína nebude mít jako takové množství peněz a bude se snažit v první řadě zvýšit tu domácí poptávku právě, aby vykryla tu poptávku zahraniční, která bude oslabená. To neznamená, že pokud se nenajde vhodná příležitost, takže nebude tu a tam chtít koupit nějaký přístav nebo jinou infrastrukturu v zásadě kdekoliv na světě, ale myslím si, že bude více kalkulovat s tím, jestli to udělat a co jí to přinese a jak rychle je návratná tato investice, prostě jak je takováhle investice hodnotná. A myslím si, že ale dojde k tomu efektu, že tak jako se Západ a Spojené státy v první řadě, ale myslím, že i Evropa bude více dívat domů, tak i ta Čína se nakonec bude více dívat domů. A ten trend, znovu říkám, již tam v Číně je. Ten zrůstající nacionalismus čínský zároveň prostě jde ruku v ruce s tímhletím. A kde se bude snažit dál tlačit, kde žádnou brzdu mít nebude, tak to si myslím, že bude v těch technologiích. A zase Huawei ZTE a sítě
5G bude takovou stále vlajkovou lodí, protože jednak do toho Čína obrovským způsobem nainvestovala. Jednak má samozřejmě dobrý produkt, jednak je to vlivový produkt a bude chtít i tyto technologie umístit prostě kam to jako půjde po světě. Takže na té technologické frontě bude velmi agresivní. Nevím, jestli bude stále tak a moc agresivní na té infrastrukturní frontě. Tam si myslím, že možná uvidíme slabší prostě tah na branku, než tomu bylo po té minulé krizi, ale znovu říkám, bude záležet na tom, kolik Čína bude mít peněz, respektive jak levné budou ty příležitosti, které se Číně nebo komukoliv jinému naskytnou. Děkuji. Zeptám se, jestli máme nějaké dotazy z našeho online publika, ať už přes Zoom nebo na Facebooku, protože v tuto chvíli ne. A jedno tady máme. Lze nahlížet na výsledek tak jednoduše a černobíle jako vítěz nebo poražení? Není pravdou, že Čína v některých aspektech svého rozvoje získá a v jiných ztratí? Tak, co byste k tomu řekli? Pan Macháček se usmál jako první, tak pane Macháčku. No tak to je samozřejmě chytlavý titulek, lehce samozřejmě bulvární, který jsme vymysleli, ale schválně, aby to lidi zaujalo, aby právě mohli hlasovat, ale jak vidíte, sám content debaty je velice seriózní a strukturovaný, ale takhle jsme to prostě vymysleli, aby to lidi zaujalo. To musíme si takto počínat. Takže to je jenom asi taková poznámka k tomu, myslím, že celá debata je o tom, že to není vůbec jednoduché. Ale jestli chcete ještě něco... Možná byste mohl říct, v čem teda byste si myslel, že Čína bude ten vítěz a v čem bude poražený? Když zůstaneme teda u té poměrně černobílé dichotomie, ale tak vždycky v jedné oblasti určitě ano, druhé ne. Co by to bylo za vás, kdybyste něco měl jmenovat? Já si myslím, že bude tady probíhat geopolitická technologická studená válka s Čínou, především mezi Amerikou a Čínou, od Evropy potom samozřejmě bude Amerika očekávat, aby byla spíše na její straně jakožto garant samozřejmě evropské bezpečnosti, takže tam vzniknou samozřejmě nějaké tlaky a budou jasně deklarované ty zájmy. Chtěl bych jenom zdůraznit, že to je něco, co si nespojujeme jenom s prezidentem Trumpem. Jestli se americká politická scéna na něčem shodne, tak je to velice ostrá kritika právě Číny a třeba i toho, jak si Čína počínala v této krizi. A samozřejmě ono to nemusí znamenat nutně konec globalizace nebo že se suneme k nějaké válce. Ono to může dlouho prostě existovat ruku v ruce. Taková, řekněme, studená technologická válka, zmínil tady Tomáš Pojar, technologie 5G, Huawei, ZTE a geopolitické šachy kolem především blízkého okolí Číny v Pacifiku, Čínského moře a tak dále. Ale ruku v ruce může pokračovat ta globalizace řekněme, v takových těch normálních odvětvích, jako je montování nějakých počítačů a telefonů a kdo ví čeho. Tam ta globalizace může klidně pokračovat. V jiných věcech bude díky té technologické válce utlumená. Ale chtěl jsem říct, že je tady jedna věc, kde si myslím, že Čína bude prohrávat a je to určitá naděje i pro Západ, jakési, že aspoň v něčem se dokáže Západ sjednotit. Mně připadá v poslední době, že například i američtí republikáni, konzervativci, ty nemají rádi Čínu tradičně, protože ji samozřejmě, když to zjednoduším, považují za komunistickou velmoc, ale George Soros, což je řekněme guru amerických liberálů nebo americké levice, zase nedávno napsal, že největší nebezpečí pro svět vůbec je to, jak Čína bude používat nebo používá umělou inteligenci ke sledování obyvatelstva a to, jak to bude chtít vyvážet do světa. Takže i toho si prostě všímá zase americká levice a po těch nedávných nepokojích v Hongkongu to vypadalo, že
právě zase je to spíše to přináší levici, taková obava o lidská práva, ale zároveň tu kritizují samozřejmě i ta pravice konzervativní. Takže Čína jaksi ztrácí jakousi v tomto image pro ten Západ a ztrácí ho i mezi mladými městskými voliči, spíše liberálními a levicovými, kteří fandí třeba těm studentům a taky se jim nelíbí sledování obyvatelstva a ztrácí samozřejmě i u těch konzervativců. Takže samozřejmě jednou to dopadne tak, že Čína bude asi největším a nejmocnějším státem světa, i když i tom já mám určité pochybnosti, protože mám pocit, že tamnější systém vzdělávání stojí příliš jako na biflování a málo na kreativitě a bez kreativity prostě není možný jako skvělý ekonomický rozvoj podle mého subjektivního soudu, ale myslím si, že Čína právě je na dobré cestě nebo na špatné cestě v tom, že jak si ztrácí na Západě, to znamená v Evropě i v Americe, v celé části toho politického spektra prostě přestává budovat. A my můžeme být rádi, že v tom západním prostoru se aspoň na něčem shodneme, se mi zdá. Možná nemyslím tady vysloveně v České republice, ale myslím v západní Evropě. Viděl jsem, že Tomáš Pojar při zmínce o Spojených státech viditelně zbystřel, tak poprosím o vaši reakci. Ne, to nebylo s ohledem na Spojené státy, ale já si myslím, že to, co vidíme, ty větší obavy z Číny, ať už na americké levici, pravici nebo v Evropě, oproti tomu, co bylo před 10 lety, tak to lze pozorovat všude na světě. Ono to není jenom otázka ta je naší západní civilizace. A je to přímo spojeno s tou čínskou asertivitou, agresivitou, s rostoucí. Ten čínský zázrak a vlastně to vnímání pozitivní Číny bylo postaveno v minulosti od Deng Xiaopinga právě v tom, že Čína se nesnažila vnucovat ostatním svoji vůli a že prostě ta její strategie byla velmi pozvolná, velmi dlouhodobá, velmi prostě jako soft. A toto současné vedení, které daleko víc vzývá tu nacionalistickou čínskou kartu, tak to prosto jako přehodnotilo. A ta Čína se skutečně chová velmi agresivně a každý rok čím dál tím víc. A to není jenom vůči Západu nebo vůči Spojeným státům nebo té západní civilizace, ale ono to můžete vidět v Africe. Ona to prostě ta Čína jako přepískne nakonec. A to si myslím, že paradoxně bude jednou z velkých brzd, protože i v čínském okolí, i na druhém konci světa, a nejenom v Evropě a v Americe, ale právě v Africe, v Latinské Americe, a o to víc to bude platit kolem toho Jihočínského moře, si všichni řeknou, jej, tak tohle začíná být jako tady začíná jít do tujího, tady nám začíná jít prostě jako o naše živobytí a o naší kontrolu nad naším světem, ať už je to svět demokratický, japonský nebo komunistický, vietnamský. A v zásadě ta Čína bude, jakož to, že platí, že nepřítel sjednocuje, tak ta Čína dost bude sjednocovat nejrůznější aktéry a v zásadě ta čínská soft power, která fungovala velmi efektivně, tak si myslím, že teď prostě jako fungovat nebude, protože to bude přebíjet ta hard power a ta bude budit proti reakci. A to bude jedno z těch dělítek a to bude jedno z toho, co bude Čínu ve skutečnosti omezovat. Byť někde to díky té hard power, a teď nemyslím jenom bezpečnostní, ale i těma penězma prostě a tou ekonomikou přetlačí, ale někde jí to bude prostě jako výrazně limitovat. Už tady pan Macháček hovořil o té například nové generaci čínských diplomatů, kteří jsou podstatně asertivnější a podstatně méně diplomatičtí. Možná stojí za zmínku třeba, zase když jsme se bavili v kontextu té Afriky, že v minulých týdnech došlo v podstatě k bezprecedentnímu protestu několika afrických velvyslanců v Číně, kterým se nelíbilo, jakým způsobem v provincii Guangdong přistupují Číňané k místnímu africkému obyvatelstvu. Což zase je něco, co by třeba před 5 lety bylo pravděpodobně nepředstavitelné, že ta diplomatická krize nebo ten diplomatický incident by se podstatně s nás vyřešil, zatímco tentokrát ta reakce byla opravdu silná. Takže v tomto asi ta nacionalistická akce vyvolává protireakci.
Já myslím, že ty africké země a spousta z nich má zkušenosti nejenom s africkými občany někde v Číně, ale s chováním čínských občanů a čínských firem a čínského státu uvnitř těch afrických zemí, kde došlo k obrovským slibům budování infrastruktury, v obrovské korupci a nakonec ten výsledek je dobrý pro Čínu a pro ty jednotlivé firmy, které to tam všechno postaví tím, že tam přivezou vlastní čínský dělníky. Ale to africké obyvatelstvo a ta neúplně skorumpovaná část prostě těch zemí, tak najednou vidí, že z toho vlastně nic moc nemá. A skutečně ta Čína se chová jako slon porcelánu, jako to velké země dost často dokážou. A ta protireakce, nebo to jakýsi zbystření, co se týká Číny a všech možných slibů a ochlazení těch vztahů, je vidět i právě v Africe nebo v Latinské Americe. Rozhodně to není takový entuziasmus, jaký to mělo před 10-15-20 lety, když Čína slibovala obrovské investice a obrovský rozvoj a ve skutečnosti z toho ty lidi a ty státy nakonec vůbec neprofitují. Určitě, možná jenom, abychom to trošinku zproblematizovali, tak třeba v rámci Afriky jsou některé státy, kde ty příklady jsou úspěšnější, některé, kde i z hlediska těch místních populací je to samozřejmě mnohem, mnohem větší problém. Ale je zajímavé, že třeba jeden ze států, které se teďka proti Číně ozvaly, byla Kenya, která doteďka byla uváděna zase spíš jako ta success story, takže ten obrázek je asi čím dál tím komplikovanější. Máme tady ještě dotaz na pana Pojera, ale možná předtím bych dal slovo ještě panu Jízelovi, abychom se vrátili teda k tomu, co vy byste považoval jako porážku a vítězství Číny z té současné krize. Já jsem to možná už nastínil v té svém úvodním slově, totiž vždycky záleží na tom, na kterou dimenzi se díváme. Pokud se budeme dívat na dimenzi čistě politickou, tak si myslím, že tam ta Čína z toho vyjde nějakým způsobem oslabená. Prostě protože to byl ten počáteční bod těch současných problémů. Geopoliticky už to nemusí být tak jednoznačné právě s ohledem na ty ekonomické vazby. Jinými slovy, jestli ten svět tu Čínu bude potřebovat, nebo se bez ní obejde ekonomicky do určité míry. A tady si myslím, že bude asi rozdíl v tom, jakým způsobem se na to bude dívat Evropa a jakým způsobem se bude dívat Amerika. Myslím si, že ta Amerika bude celkem jednoznačně, prostě protože si začne hlídat své bezpečnostní priority, dělalo to i doteďka. Evropa v tomhle tom asi bude víc přešlapovat a myslím si právě s ohledem na to, jakým způsobem Evropa, řekněme, nebyla schopna rychle a včas vyřešit minulou ekonomickou krizi, tak se nebude asi schopná ani domluvit na jednotném postoji teďka vůči Číně. Čili ten postoj evropský bude prostě tím, že prostě do Evropy není jedna telefonní linka. Jo, máte jich několik a podle toho je to stejného jako s ekonomii, které máte, kteří vám schopni říct dva názory na tu též věc, na rozdíl od právníků, kteří vám jako dokonce pro jistotu tři názory. Takže tady v podstatě bude vidět ta evropská nejednota v tom, jakým způsobem bude. Takže tam je určitá možnost toho, že ta Čína tady bude získávat, prostě v těchto oblastech bude získávat body. Čili si myslím, že je spíš důležité se dívat na tu oblast, kterou máme na mysli a zamýšlet se na těch možnostech, které to otvírá jinde, jinými slovy, jestli potřebuje ekonomický úspěch k tomu, abych dobil nějaké další vítězství někde jinde, či nikoliv. Takže si myslím, že to nebude, že ta odpověď, jak ta otázka hezky provokativní, tak asi ta odpověď nebude jednoznačná a bude spíš záležet na tom, jestli Čína si uvědomí, že ten její minulý úspěch, a myslím si, že tady v této debatě bylo hezky řečeno, v podstatě, když nic neděláte, díváte a hledíte si jenom sám sebe, tak vás mají všichni rádi. V okamžiku, kdy začnete něco dělat, vytváříte tlak, tak nepochybně přichází protitlak a najednou zjistíte, že možná to nebyla ta nejlepší strategie. To je taková hezká životní paralela. Máme tady dvě otázky, jedna z nich bude směřována asi na všechny řečníky, takže to můžete si možná promyslet svou odpověď, jaký bude dopad krize na iniciativu Nové hedvábné stezky, jestli to bude pokračovat, zpomalí se nebo zrychlí. A předtím tady byl dotaz konkrétně na pana Pojara, který už mi tady nějakou dobu bliká, a to je, neměla by Čína zaplatit vzniklé škody celému světu? USA už škody sčítají a avizovali, že budou požadovat náhrady. Jaký je na to váš názor? Tak
prosím nejdříve pana Pojara, potom Edvardnou stezku. No tak já bych neměl nic, já nemám problém s tím, aby Čína zaplatila za všechny škody, no, ale nedokážu si představit, jak se to jako udělá. Takže Čína bude platit v rámci té debaty, kterou tady vedeme a s ohledem na to, jak se k tomu ostatní postaví, jak moc budou v Číně nakupovat, jak moc nechají Čínu investovat u sebe, jak do jakých ekonomických problémů se dostane Čína oproti ostatním, anebo nedostane, tak to bude nějaká ta platba za to, co Čína způsobila, ale není žádný prostě mezinárodní arbitr nebo ten systém tak nefunguje, aby prostě jako Čínu někdo žaloval, odsoudil a ve chvíli, kdy odsoudí, tak aby to jako Čína respektovala a něco zaplatila, takže takhle to nebude. Bude platit, jak už tady padlo, částečně politicky, dokud si to budeme pamatovat, bude možná platit částečně ekonomicky, ale politicky a ekonomicky nakonec budou platit všichni něco, tak teď jde o to, jak to dopadne. Na tu otázku vaší, jako kdo budou vítězové a poražení, ten zápas nedopadne 10-0, tak to většinou nedopadá a bude vlastně celá řada spíše relativně vítězů oproti ostatním a celá řada spíše relativně poražených. Já si myslím, že co se týká té ekonomické a vojenské nebo bezpečnostní síly, tak Čína nebude mezi těmi vyloženě poraženými, bude spíše mezi těmi relativními vítězy, ale rozhodně to nebude vítězství jako 10-0. Děkuji. Tak se přesuneme k té otázce na iniciativu Pásu a stezky, nové hedvábné stezky, případně některý z mnoha dalších názvů, které už tato iniciativa v minulosti měla. Jak vy vidíte její další rozvoj? Můžeme začít třeba panem Macháčkem a potom panem Lízalem. No, já myslím, že už jsme to tady vlastně rozebrali. Já spíš inklinuju k tomu menšinovému názoru, to, že to Čína přehnala tyto investice prostě a že je nakoupila příliš draze, že se jí to jednou tento obrovský rozmach prostě nevyplatí a nebude schopná ho utáhnout. Ono jde i také o to ho utáhnout bezpečnostně a geopoliticky, tak když třeba obrovská nebo největší vlastně skoro investice infrastrukturní je takový pás prostě z Číny až do pakistánských přístavů přes hory, prostě železnice, prostě dálnice, ale po cestě samozřejmě i po firmy, rafinérie, plynovody, všechno možné. Ono to musíte také uvírat bezpečnostně, pokud dojde třeba k tomu, že Amerika už nebude přítomná ani Evropa v Afghánistánu, tak se bude muset Čína tato teritoria, která mohou být zdrojem prostě budoucích konfliktů a neklidů, bude muset třeba taky chránit sama a platit si to, že? Takže to samé může vypuknout válka leckde v Africe a tak dále. Takže to je jenom takový ten můj trochu kritický a menšinový prostě názor na tohle. No je zajímavé, že jsme vlastně ty infrastrukturní projekty a různé aktivity ve světě několikrát zmínili, ale nezmiňovali jsme přímo tu iniciativu. Pane Lízale? Tak já možná začnu svojí životní zkušeností. Viděl jsem několik prezentací právě toho projektu Hedvábné stezky, jak už to prostě se jmenovalo, jako v různých zemích. Měl jsem to v různých zemích a vlastně měl jsem pocit, že to jsou tři různé projekty. Jinými slovy, ten projekt je flexibilní vzhledem k tomu, kde je posluchač a jaký je geopolitický cíl. Takže bych to v podstatě otočil a ten projekt bude nepochybně pokračovat. Ale jeho obsah se bude měnit právě podle toho, co zrovna bude, řekněme, geopoliticky výhodné a vzhledem k těm nejistotám, o kterých jsme hovorili ve světě. Jo? Jinými slovy, jestli bude ta politická prohra příliš velká nebo naopak ten ekonomická výhra velká, podle toho se prostě bude měnit ten obsah té hedvábné stezky. Já naprosto souhlasím. Já myslím, že ta flexibilita hedvábné stezky, ta amorfnost, prostě ta tam je zakódovaná, bude pokračovat, možná reálně ty ambice budou v určitých místech sníženy, ale to všechno ta
ten projekt celý vstřebá, protože ten projekt vám může vstřebat kanál Dunaj-Odra-Labe, který nikdy nebude. A přesto je součástí prostě hedvábné stezky a tak to je nějakým způsobem jako vnímán s různými lidmi. Takže ten projekt v tomhletom směru je jako velmi geniální, protože jako on nemůže vlastně nikdy skončit. Jeden můj kolega z Amoho nazývá nejúspěšnější PR kampaní Číny v dějinách, což podle mě je poměrně trefné označení. Já myslím, že máme čas na případně jednu poslední otázku. Pakliže se nějaká objeví, pakliže se žádná neobjeví, tak já v tom případě možná pány poprosím o krátké závěrečné slovo, možná třeba s důrazem na to, když se bavíme v České republice nebo v Evropské unii, jak bychom se měli připravit na tu situaci, která se na nás nyní blíží, ať už teda vnímáte to, že Čína bude spíše vítěz nebo bude spíše poražený, ale co je ta lesson learned, ta zkušenost, kterou by se z toho Evropa měla odnést a co by měla udělat? Už jste to víceméně částečně řekli během tohoto sezení, ale myslím, že z toho bude poměrně hezký závěr. Tak pan Macháček jako první, pardon. Tak jestli můžu já, tak já jsem, mám na srdce ještě vlastně jednu věc, že trošku jsem to už jako načal, že si myslím, že je to prostě příležitost pro nás v té euroatlantické civilizaci nebo v těch liberálních demokraciích, nebo jak to mám nazvat, si uvědomit a upevnit se v tom, jaké máme hodnoty a jaké hodnoty sdílíme, ať už jsme tedy progresivisté nebo konzervativci nebo trochu nacionalisti, že přece jenom na některých věcech se shodneme a ty věci jsou jiné, než je základ současné čínské společnosti. Takže to je příležitost uvědomit si, v čem se jakoby lišíme a v čem se chceme lišit, i když politicky stojíme někde jinde. A pak druhá věc, kterou jsem tady taky načal s tou kreativitou, já si myslím, že opravdu úspěch Západu do značné míry stojí na skutečně kreativních, inovativních osobnostech a tyto inovativní, ať si vezmeme třeba Nikolu Teslu nebo Edisona nebo Steve'a Jobse nebo kohokoliv si vzpomeneme, tak většina těchto lidí jsou vlastně přirozeně kontrariáni, rebelové, lidé, kteří si blázni svým způsobem, obsedanti a takový lidé prostě v Číně skončí dříve nebo později v převýchovném táboře. A já si myslím, že bez takovýchhle lidí, kteří dokáží narážet a jít proti proudu, ač jsou většinově odsuzováni, prostě že bez nich není dlouhodobý úspěch možný. A já myslím, že tohleto Čína nechápe a že to bude do budoucna její slabina. Myslím, že rada, že Evropa potřebuje více bláznů, je rozhodně velmi originální. Díky moc za ní. Lubomír Lízal? Já možná, my jsme si z toho měli asi odnést to. Vždycky se hovoří o tom, jak vypadá černá labuť, když použiju ten termín. Ty úvahy o tom, řekněme, byly možná až příliš umírněné. Dneska vlastně vidíme, že to může být věc, která nás donutí zavřít hranice, zavřít ekonomiku na měsíc i více. A vlastně pořád nevíme, jak z toho ven. Takže si myslím, že pro nás by z toho mělo být takové trošku zamyšlení nad tím, co to znamená svoboda a jakým způsobem vlastně můžeme investovat do vlastní bezpečnosti, aby jsme si tenhle ten základní elementární moment zachovali. Právě proto, aby ti bláznové, jak říká Honza Macháček, mohli se věnovat těm svým nápadům. Díky moc. A na závěr Tomáš Pojar. V první řadě se nám ukazuje, že jednou za 10 let přijde nějaká velká krize. A to vidíme každé desetiletí, ty krize jsou různé a ona nás, ta velká krize nebo různá krize vždycky ukolébá, že najednou teď bude všechno v pořádku a že vlastně nemusíme investovat do bezpečnosti a soběstačnosti a že všechno půjde prostě jako pomásleno a za 10 let zase se něco stane a nemusí to být jenom krize ekonomická. Takže si uvědomit, že toto není poslední krize a že se máme připravovat v danou chvíli na tu další. A myslím, že vždycky je zdravý a vždycky je dobrý, když člověk veme
krizi jako příležitost, když firmy vezmou krizi jako příležitost, ale i když státy vezmou krizi jako příležitost. A já pevně doufám, že jako Česká republika, jako Češi vezmeme i tuhle tu krizi jako příležitost s pohledem na budoucnost. A stejně tak se povede takhle debata uvnitř Evropské unie a uvnitř toho transatlantického prostoru. Protože nakonec ten, kdo tu krizi vezme úspěšně jako tu příležitost, tak ten z toho jde silnější než těch, který se jenom povezou. A částečně prostě je to o té soběstačnosti, že snad prostě posílíme svoji soběstačnost, která na jednu stranu něco bude stát, ale to se nám stokrát vrátí v době té další krize, která zase za těch 10 let nejpozději přijde. Děkuji moc za optimistický výhled před předcházející krizí už na tu další. Děkuji vám moc, pánové, za váš čas. Díky Tomáši Pojarovi, Lubomíru Lízalovi i Janu Macháčkovi. Myslím, že jsme měli poměrně zajímavou hodinu o tom, jestli Čína bude tím vítězem nebo poraženým. Nakonec jsme tedy zjistili, že bude samozřejmě něco mezi, jako vždycky. Díky moc a budu se těšit někdy zase na viděnou. Hezký den. Tak, koukám, že jste všichni. Pánové, já jsem vám chtěl poděkovat za skvělou diskuzi. Moc krát vám děkujeme, na Facebooku to máme, bylo to velmi zajímavé a snad někdy příště zase. Děkujeme za organizaci. Můžete mě poslat odkaz na ten Facebook, ať mi to ještě sdílíme dál, prostě když mě to do mailu pošlete. Určitě, tak... pane Pojare, ale já jsem dokonce domluvený i z vaší institucí, že oni rovnou vysvětli živě na Facebooku. Takže v tom případě je to už v pořádku, tak to neplatí, co jsem říkal. Dobře, děkuju moc. Mějte se, pánové. Mějte se. Naschle, díky.